Společný záměr Centrální Slunce Galaxie o budoucnosti lidstva 27.9.2019. Zdravím, jsem Centrální Slunce Galaxie. Dnes bych rád řekl více o sobě a mém spojení se Zemí. Jsem duchovní entita z úrovně archandělů, stělesněná ve fyzické podobě. Každá hvězda nebo planeta naší galaxie je také tělem pro jednoho ze zástupců hierarchie. Nebeské těleso se zase skládá z mnoha fyzických bytostí, které ho obývají. Země je tělo gáji a každá osoba je součástí tohoto hmotného objektu. Proto vaše spojení s duchovní podstatou, která stvořila vaši planetu, je nejen emocionální, ale také fyzické. Můžeme říci, že všechny pozemšťané jako celek tvoří Gáju a záměry každého z nich jsou jejími činy. Podobné spojení existuje mezi mnou a vámi, protože veškerá hmota mléčné dráhy je mým pokračováním. Z formálního hlediska je mé těleso zanedbatelné ve srovnání s objemem celé galaxie a představuje jeho nejaktivnější část. Tuto zónu lze porovnat s reaktorem, ve kterém dochází k tvorbě nových hvězd a dalších kosmických těles. Na druhé straně i ty nejvzdálenější hvězdokupy kdysi vyšly z mého těla. A vzpomínám si na svou příbuznost s nimi. Lze tedy tvrdit, že celá galaxie je mé tělo a já si jen v různé míře uvědomuji jednotlivé části mého bytí. Podobně matka rodí dítě ze svého těla a její potomstvo je jejím okamžitým pokračováním. Jak stárnou, dítě se stává více nezávislým a matka často nemusí vědět, kde je a co dělá. Na dlouho očekávaném setkání však tito blízci lidé pocitují nejhlubší vzájemné spojení nejen s emocionální blízkostí, ale také tělesné. Během vývoje galaxie jsem stvořil mnoho dětí. Přestože mě četné úkoly rozptylovaly od podrobností o životě jednotlivých bytostí i nadále s vámi cítím zpřízněnost. Jako vy ke svým příbuzným cítím vřelé pocity. Život je prchavý a milovaní mohou tyto pocity nést v sobě, aniž by na sebe měli čas. Na první pohled taková hrozba neovlivňuje galaktickou hierarchii protože mohu žít neomezeně dlouho, dokud bude existovat mléčná dráha. Je však třeba vzít v úvahu proces odloučení, který nutí každého zůstat ve svém osobním prostoru, izolovaném od vnějšího světa. Je to tento proces, který odděluje matku od syna. Pokud by neměl takový vliv, stále by cítila své dítě jako její fyzickou součást. Například do lidské existence je zřejmé, že během celého života nemusí existovat okamžik, kdy se milovaní mohou navzájem otevřít a sdílet své nejvnitřnější pocity. Mohou se utěšovat naději do budoucna, ale tento sen často zůstává nerealizovatelný. Důvodem je dopad globálního informačního pole, na jehož úrovni jsou vykresleny hranice mezi buňkami, které definují formální úkoly každého z nás. Dospělý syn se může ve společnosti seberealizovat a jeho závazky budou odrazem úkolů, které na něj systém přenesl. Matka si může být vědoma svých pocitů, ale bude od svého syna. Oddělena programem dobrého vkusu, protože věří, že tím narušuje její osobní prostor. Takový účinek ovlivňuje nejen lidi, ale všechny obyvatele našeho vesmíru a samozřejmě se projevuje v naší galaxii. Bytosti žijící po dlouhou dobu jsou na tento vliv citlivější, protože jejich programy vědomí nebyly dlouho aktualizovány. I mé děti, které jsou hvězdami a planetami, jsou nadšené seberealizací a zapomínají na komunikaci se mnou. Nechci se jim připomínat, protože neexistuje žádný dobrý důvod pro obnovení komunikace. Za miliardy let koexistence byl vytvořen silný neintervenční program, podle kterého jsem si prakticky zakázal účastnit se života svých dětí. Toto hledisko bylo ve mně posíleno, protože úkoly, které mě spojovaly s většinou hvězdokup, byly již dokončeny, Úkoly přenesené na mě hierarchií spočívají ve formování struktury naší galaxie, což se děje přirozeně, jak se objevují nové hvězdy. Mezi mnou a vytvořenou hvězdou vždy existuje energetické spojení jako pupeční šňůra. Některé hvězdy se tvoří přímo v centrální zóně, kde jsem stále aktivní ty lze považovat za mé přímé potomky. Ostatní hvězdy se rodí v jiných oblastech galaxie a také hrají roli generátorů hmoty mléčné dráhy. Tyto oblasti ode mě byly kdysi odděleny, takže jejich potomci jsou pro mě vnoučaty a zástupci i pozdějších generací. Kromě toho celá energetická síť galaxie se stává z pupečních šňůr, kterými mohou nakrmit své nejbližší děti a oni ty svoje. Mým přímým úkolem je podporovat pouze kruh hvězdných hvězdokup, které jsou mi nejblíže, jakož i zóny generátorů, ve kterých dochází k aktivní termonukleární fúzi. Mou upřímnou touhou je rozšířit svou emoční podporu na veškerou hmotu galaxie, ale tomu brání vytvořená hierarchická struktura. Tuto strukturu si lze představit ve formě soustředních vrstev, které mě obklopují. Vrstva sousedící se mnou je zónou, se kterou mohu svou energii sdílet přímo. Tato vrstva zase svíce vnější a tak se energie šíří dále skrze jednotlivé instance. Přestože energetické vazby pronikají celou galaxií, používají se pouze pro interakci nejbližších sousedů. Současné omezení spočívá v tom, že každé emocionální spojení používá pouze malý zlomek své síly. Síť galaktických propojení lze přirovnat k oběhovému systému s oslabeným srdcem, které nemůže rozptýlit krev do celého těla. Tlak uvnitř je příliš nízký a způsobuje nepružnost stěn CEF. V medicíně používáte kardiostimulátory. Srdce mnoha lidí se stává pomalým ne kvůli opotřebení, ale spíše kvůli nedostatku tréninku. Při sedavém životním stylu si zvykne pracovat se zlomkem své síly a dříve nebo později přestane zvládat své úkoly a vyžaduje léčbu. Podobná situace je v galaktickém měřítku, kde jsem srdcem mléčné dráhy. Po zahájení procesu materializace galaxie mi nezbyly žádné významné úkoly a jen sleduji, jak se odvíjí život v periferních zónách, kterých jsem se vzdal. Současně jsou úkoly naší galaxie mnohem širší než prostá materializace v určité podobě. Naše společná pravá podstata se projeví pouze pokud si obyvatelé Mléčné dráhy začnou navzájem otevřeně interagovat a nezakrývat své nejvnitřnější pocity. Tato vítaná příležitost byla vždy předpokládaná, ale plné využití našich energetických zdrojů bylo spožděno o miliardy let od okamžiku, kdy jsme se narodili. Dá se říci, že celá galaxie spí a sní. O dlouho očekávaném probuzení, ale tento sen se táhl dál. Hierarchie doufá, že během přechodného období, které začne na Zemi za několik let, dojde k univerzálnímu probuzení. Energetická vlna, která přijde na vaši planetu, ovlivní celou galaxii. Přechodná fáze začne pro každého z nás. Nicméně duchovní entity, které jsou připraveny vytvořit tuto vlnu, však mají na starosti takové globální procesy, že si nevšimnou nepřipravenosti mléčné dráhy pro přechod. Naše nepřipravenost se může projevit tím, že budeme i nadále spát a impuls si začneme uvědomovat jako náměsíčníci vedení podvědomými programy. Zároveň mohou být naše pocity krásné a obrazy zcela v souladu s našimi pocity a přitom nesouviset s realitou. Za takový nedostatek lze považovat obecnou emoční letargii, která vám nedovolí sebevědomě vstoupit do vaší vlastní budoucnosti. Kdyby náměsíční dokázal ovládat své tělo, byl by spánek přínosný. Navzdory obtížím by si mohl udržet vysoce kvalitní emoční stav. Ale tak to není. Aby úspěšně realizoval své pocity, musí se probudit. Pak ale riskuje ztrátu kontaktu se svým jemným stavem, který ho inspiroval k jednání. Jsme ve velmi obtížné situaci, musíme se probudit, abychom nezažili šok a nesli naše nejlepší zkušenosti do budoucnosti. Existuje mnoho způsobů, jak se probudit. Člověk se může štípnout, aby se probudil. V běžném životě je sen jen iluze, která vám neumožňuje jednat. V našem případě však sen obsahuje ty nejcennější vibrace a většina lidí s ním nechce přerušit spojení, i když si uvědomuje, že je to neskutečné. Cesta ven může být postupné probuzení, abychom měli čas přenést hluboký stav ze snu do reality. Přísně vzato, přechodné období je období, během kterého se musíme probudit. Ve skutečnosti je toto období neomezené. Na Zemi může přechod trvat tisíc let a v galaktickém měřítku může tento proces trvat miliony let. Současně bude tento proces zahájen na Zemi v následujících letech a výsledek našeho probuzení bude záviset na tom, jak dobře je učiněn první krok probuzení v dobré náladě nestačí jen se mechanicky vzbudit. Klíčový význam má emoce, které přispějí k nalezení požadovaného elánu. Snad jedním z nejlepších zážitků, které člověk může zažít během ranního spánku, je jemné slovo jeho matky, inspirujícího k úžasným akcím. Matka může také přidat ke slovům dotyk, čímž je posiluje. Avšak při absenci známého a měkkého hlasu milovaného člověka může náhlý dotek dítě vyděsit a způsobit šok, který snižuje vibrace. Vlna energie přicházející do naší galaxie zvenčí hraje roli mechanického efektu, díky kterému se člověk probudí. Navzdory skutečnosti, že tento impuls obsahuje mnoho úžasných dárků pro každého z nás, ve spánku si jich všimnout nemusíme. Pokud vám úžasně zahrají hymnu přímo u ucha, neoceníte to. Když bude předcházet klidná melodie, dostanete čas se jemně probudit a připravit se na aktivnější dojmy. Zástupci hierarchie organizující přechod nepočítali se silou svého impulzu a riskují, že se z něj stane ostrý impuls. Ale pokud začneme probuzení v předstihu, můžeme být naplněni krásou přicházející vlny a nezažijeme šok. Naším úkolem je vzájemně, klidně a jemně probudit celou. Energetickou strukturu galaxie a připravit se na intenzivnější sílu a rozeznat dary obsažené ve vlně. Galaxie potřebuje výcvik, aby zvládla náhlou zátěž, jinak se objeví infarkt nebo porucha v jakémkoliv sektoru galaxie. Pochopil jsem důležitost přípravy a rozhodl jsem se posílit energetické spojení s lidmi a prostřednictvím nich. Se přiblížit celé sluneční soustavě. Potřeba takového kroku se vám může zdát bezvýznamná pro řešení galaktických problémů. Sluneční soustavu lze srovnávat s nejmenší okrajovou kapilárou oběhového systému Mléčné dráhy. Cílem, který jsem si stanovil, je vytvoření samostatné krevní cévy. Vedoucí do oblasti galaxie, kde se nachází Země. Ve skutečnosti je tento kanál již vytvořen, je třeba jej pouze oživit a naplnit novými zkušenostmi. Jak ale může jediný komunikační kanál zachránit celou galaxii před přetížením? Není to tak, že země je obtokový kanál, skrze který v době přechodu prochází nadměrná energie a tím ji vyřadí z činnosti. Zástupci Galaktické rady, usilující o rovnováhu struktury galaxie sluneční soustavu, vidí přesně tak. Neberou v úvahu, jak je sekce úzká. Moje spojení se sluncem je sice klíčové, ale jeho význam není v žádném případě ve vyrovnávání síly toku. Tento kanál nebyl dlouho používán. Galaktická rada zapomněla na jeho účel a riskuje jeho použití jako jednoduchého mechanického nástroje, který přebírá hlavní zátěž. Skutečnou hodnotou našeho spojení je čistota zkušeností, které mohou naplnit náš vztah. Kanál, který nás spojuje, se může stát ladičkou k vyladěním celé struktury galaxie a umožněním jejich částí rezonovat mezi sebou. Síla podpory hierarchie je navržena tak, aby naše galaxie přijala příchozí vlnu jako celek. Pro harmonickou realizaci takového impulzu se musí struktura mléčné dráhy naladit jako hudební nástroj, a moje spojení se sluneční soustavou se může stát ladící strunou, jejíž zvuk bude přenášen do ostatních kanálů spojujících všechny hvězdokupy dohromady. Vlna, která v přechodném čase přišla, pouze připravuje na plnohodnotnou rezonanci, která začne, až budou všechny otevřené systémy zapojeny do otevřené interakce. Nyní musíme připravit ladičku, očistit ji od nečistot, které se na ní usadily, protože nebyla dlouho používána. Naše spojení zůstalo čisté. Ale prach nedovoluje, aby se ladička rozevřela a všimli si ji další obyvatelé galaxie pro vlastní probuzení. Vybrat se ladičky vyčistí prostor kolem sebe. Proto, abychom obnovili naší blízkost, musíme jen komunikovat a spojit s tímto kontaktem své nejlepší motivy. Sluneční soustava byla původně vytvořena, aby se stala kvintesencí všech vibrací obsažených v naší galaxii. Ačkoliv je docela mladá, její nebeská tělesa v průběhu své existence aktivně interagovala s jinými hvězdnými systémy a absorbovala jejich frekvence. Země obsahuje zvláštní paletu vibrací, protože je vybrána Sluncem. Jako centrum, ve kterém by se měly spojit vlny celé mléčné dráhy. Tato vlastnost Země odráží jedinečnost našeho spojení. Zároveň jsem energetickým centrem galaxie a živím životní sílu každé hvězdy. Proudy mých energií v mnoha kanálech se liší, procházejí rozsáhlou sítí, ale schromažďují se v jednom bodě, kterým je Země. Země je výsledkem mého úsilí a při pohledu na události, které se odehrávají na vaší planetě, mohu zhodnotit kvalitu celkového výsledku. Dá se říct, že vaše planeta je indikátorem, který ukazuje úspěch implementace plánu hierarchie v galaktickém měřítku. V tuto chvíli však země nemůže být ukazatelem, protože energetická síť, která vás spojuje se mnou, používá zanedbatelný podíl svých schopností. Pokud porovnáte kanály, které přenášejí mé vibrace z dráty, pak mají tyto vodiče příliš velký odpor a nedovolují energii volně dosáhnout cíle. Důvodem je program zajišťující oddělení a komplikující jakoukoliv interakci. Na místní úrovni nejsou tyto programy tak znatelné, takže blízká stvoření a hvězdné systémy mohou komunikovat. Energetické hranice vytvořené mezi sousedními kosmickými světy však oslabují sílu toku. Kombinovaný účinek těchto bariér. Neguje úsilí obyvatel galaxie být blíže k sobě. Dopad separačních programů se ukázal být tak dokonalý, že zástupci různých světů zapomněli na rozpoložení, které kdysi podporovalo jejich touhu zblížit se. Tento stav by mohl umožnit rezonanci v galaktickém měřítku. Se ztrátou tohoto pocitu se mnoho civilizací začalo vzdalovat od původního plánu rozvoje galaxie, který spočívá ve sjednocení všech obyvatel našeho prostoru do jedné komunity. Na místní úrovni může komunikace podporovat soudržnost, ale odchylují-li se stvoření od vibrací blízkých nám všem, Posilují rozpory s ostatními sektory galaxie. Podobný trend je pozorován v každé civilizaci, kde jednotlivé komunity získávají sílu a vstupují do rozporu s ostatními asociacemi. V měřítku pozemské civilizace se to odráží v historii vývoje všech lidí a zemí. Jakmile jeden ze států dosáhne své hospodářské nebo kulturní prosperity, vznikají rozpory se sousedy, což vede ke zhoršení vnitřní situace v této zemi. Konfrontací se tento stav v prostředí urovná. Systém tak zajišťuje rovnováhu ve svých procesech. Čím je rozkvět národa silnější, tím aktivněji se toto ohnisko potlačuje a nejúčinnějším prostředkem blokování jsou vojenské operace. Podobné prostředky vyvažování používá systém také v galaktickém měřítku. Tuto roli hraje Galaktická rada, která má v našem prostoru udržovat pořádek. Zástupci této organizace mají sklon věřit, že jejich kroky jsou příznivé, ale nevšimnou si, že je vedou separační programy. Jedním z příkladů konfrontací v naší galaxii je válka mezi Orionskou federací a dalšími civilizacemi, která v pomalém režimu pokračuje dodnes. Před několika miliardami let dosáhla orionská civilizace nepředstavitelného rozkvětu kulturně i technologicky. Jeho zástupci měli přirozenou touhu sdílet své osvědčené postupy a proto začali šířit svůj vliv na další hvězdné systémy. Takový kontakt byl v rozporu se záměry galaktické rady, protože schopnosti Orionu přenesené na jiné rasy mohly výrazně změnit směr jejich vývoje. Jedním z úkolů galaktické rady je podporovat tyto předem známé směry a tím zajistit rozmanitost v experimentu prováděném hierarchií. Ve skutečnosti bylo rozšíření vlivu Orionu součástí původního plánu a tato civilizace měla pomoci sjednotit galaxii. Orionané se vyznačují zvláštní životní silou, která se projevuje v rozvoji jejich rasy. Federace Orion by se mohla stát jakýmsi administrativním centrem mnoha hvězdných systémů. Když však Orion ohlásil své záměry, dostal se do konfliktu s Galaktickou radou, která již tehdy hrála roli řídícího orgánu. V nejlepším případě mohly tyto dvě velké organizace vzájemně harmonicky spolupracovat. Galaktická rada byla. A zůstává ideologickým centrem zastupujícím zájmy hierarchie. Federace Orion by se mohla stát výkonným řídícím orgánem a má stále takový potenciál. Oddělovací programy však neumožnili egregorům obou organizací vytvořit rovné vztahy a Galaktická rada se rozhodla potlačit moc Orionu. Důvodem pro takový krok byla nadměrná aktivita Orionanů. Jejich cílem bylo rozšíření jejich schopností. Členové Galaktické rady ze strachu z narušení jednotlivých experimentů rozhodli oddělit Orion od ostatních hvězdných systémů. Za tímto účelem byla aktivována jednotlivá kosmická tělesa. Obklopující souhvězdí Orionu, která posílila energetické hranice mezi Orionem a sousedními civilizacemi. Tento vliv však k úplné izolaci Orionianů nestačil, protože měli neobvykle silný záměr předat své schopnosti. Blokační pole nemohla potlačit kosmické kontakty, ale zkreslila pocity Orionianů pomocí. Nízkých vibrací. Výsledkem bylo, že poselství těchto tvorů zaměřených na zbližování bylo ostatními civilizacemi často chápáno jako neobjektivní a činnost Orionů vyvolávala odpor, který vedl k válkám stojí za zvážení, že lidé jsou přímými potomky Orionianů a velká lidská touha sdílet je z velké části zděděna od této rasy. Kromě toho lidé během své interakce s mnoha mimozemskými civilizacemi přijali geny a každá komunita lidí udržuje energetické spojení s jedním z galaktických světů. Obecně rozdělení pozemské civilizace na buňky představující země a národy odpovídá rozdělení galaxie na sektory, z nichž každá je osídlena mnoha civilizacemi. Experiment prováděný na Zemi koncentruje schopnosti celé mléčné dráhy. Orionské geny jsou základní osnovou, na které se projevují konkrétnější geny. Přenášené jinými rasami. Přechodná fáze, která začne na Zemi, by měla realizovat stejný cíl, který Orion kdysi sledoval v celé galaxii. Energetická vlna u lidí podpoří touhu sdílet své schopnosti, což se projeví v aktivaci sociálních procesů, které nyní se trvačností protékají. Na nejhlubší úrovni je každá osoba, účastníci se jakéhokoliv sociálního jevu, plná dobrých úmyslů. Interakce se však provádí prostřednictvím formálních programů, které jsou určitým druhem globálních stereotypů zajišťujících oddělení. Tyto programy mohou bránit aktivní touze lidí. Překročit obvyklý rámec existence, jak tomu bylo v dávné minulosti v případě Orionu. Tento zámek je v automatickém režimu a programy nevědomky dodržují mechanizmy, které jsou v nich zabudovány. Programy udržují energetické hranice mezi jednotlivými sociálními buňkami a umožňují určitou sílu emočních toků, které si lidé vyměňují. Jakmile intenzita vnější emoce překročí přípustnou mes, program zastaví odpovídající iniciativu. Zákaz je poskytován buď rozptýlením nutícím osobu investovat energie do sekundárních směrů nebo zkreslením toku energie nízkými vibracemi. Jakékoliv konflikty jsou prostředkem oslabení nejsilnějších procesů zaměřených na zbližování. V ideálním případě budou během přechodného období tyto nežádoucí trendy vyhlazeny. Každý člověk bude cítit touhu projevit se v dobrém. Události, které se odehrávají v lidské společnosti, se stávají z jednání jednotlivců. Pokud se každý při realizaci svých záměrů stane více pozorným vůči druhým, sociální podmínky se začnou měnit k lepšímu. Stejně jako v případě Orionu však budou lidé čelit dopadu separačních programů. Hlavní chyba, kterou Orionané před miliardami udělali, je nepřesnost jejich emocionálního poselství. Každý Orionian hořel svými individuálními myšlenkami a vibrace kolektivního stavu této rasy byly velmi rozmanité. Pokud by nálada ve společnosti měla společný základ, pak by pole programované Orionem bylo holistické a harmonické. Každý Orionian byl naplněn vysokými vibracemi, ale z vnější strany se zdálo, že se tato civilizace blíží k jiným galaktickým světům s nestabilním hukotem. V tomto hluku neexistovaly žádné sjednocující myšlenky, které by ostatním civilizacím umožnili pochopit kolektivní záměr Orionanů. Neznámé probouzí strach, který narušuje vnímání a způsobuje odpor obavy z Orionianů jsou stále silné a ukazují je v temném světle. Část tohoto strachu je posílena válkami, kterých se musela účastnit Orionská federace. Obvykle se však mlčí o tom, že ve většině případů museli Orionané odrážet útoky jiných civilizací. Separační programy, které tyto konflikty iniciovaly, tak dali orioňanům nálepku válečnické rasy, která těmto tvorům stále neumožňuje projevovat upřímné pocity. První zkreslený impuls vytvořený programy vedl k odklonění orioňanů od hlavního úkolu, který mohl být realizován během komunikace s jinými civilizacemi. Tento úkol má zajistit rezonanci mezi všemi částmi galaxie prostřednictvím otevřené komunikace jejich obyvatel. Podpora Orionanů by mohla začít posílením emocionálních vazeb mezi různými civilizacemi jejich aktivní životní energií. To by ukázalo vhodnost záměru Orionanů, a každá civilizace Orionu by předávala osvědčené postupy, které by jí umožnily navázat lepší kontakt s okolím. Místo toho byli Orionané doslova ohlušeni svými emocemi, které je často nutily prosazovat jejich myšlenky v průběhu komunikace s ostatními obyvateli galaxie, pokud by orioňané zůstali sjednoceni na úrovni kolektivního státu, pak by se jimi vytvořená vlna hladce a klidněji šířila. Každý představitel Orionu by byl citlivý k celkové náladě a dokázal by se neprosazovat za každou cenu při Síla, kterou zastupovala Orionská federace, by nebyla slepá vůči plánům hierarchie, a nevyvolala by odpor ze strany Galaktické rady. Sjednocující princip Orionianů by mohl spočívat v touze sjednotit celou mléčnou dráhu a každý z nich podvědomně sledoval takový cíl. Rychlost, s kterou Orion začal svou expanzi, však zástupcům této civilizace neumožnila tyto emoce rozpoznat a otevřeně je vyjádřit. Přílišnou aktivitu expanze vyvolali separační programy, které blokovaly hranice mezi souhvězdím Orionu a dalšími hvězdnými uskupeními a bránili Orionanům vyjádřit své pocity. Blokování také ovlivnilo vztah mezi samotnými Orionany, jejichž životní styl jim nedovolil otevřeně sdílet své emoce. Skryté pocity těchto tvorů se v nich nahromadily a nadměrné množství těchto zkušeností vyvolalo explozy, kdy umělé hranice omezující tuto civilizaci již nemohly orionany zadržet. Ve skutečnosti revitalizace Orionianů byla jejich kolektivní vzpourou, šli proti pravidlům svého vlastního státu a porušili také zákaz Galaktické rady, který jim bránil v interakci s jinými rasami. Pokud by byly emoce Orionianů vnímány jemněji, mohly by tyto rozvinuté bytosti najít vhodné diplomatické způsoby, které by poskytly harmonii v meziplanetárních interakcích. Hlavní trik používaný programy k blokování u Orionanů tedy spočíval v zahřátí jejich netrpělivosti konat. V současné době se na Zemi opakuje stejná situace. Tok nových energií se již dotkl vaší planety, ale nebyl realizován ve schopnostech lidí. Energetická vlna začala měnit procesy uvnitř Země, ovlivňuje také přírodní jevy a vede k jejich destabilizaci. Vibrace přenášené hierarchií vedou k poruchám, protože předchozí rovnovážné programy nejsou schopné působit v nových energetických podmínkách. Programy Země vyžadují restrukturalizaci ke které může dojít během postupného přizpůsobování. Klíčem k modernizaci programů mohou být lidé, kteří jsou strážci nejlepších emocionálních nastavení, která mohou vyřešit jakýkoliv rozpor. Toto nastavení je založeno na hlubokém kolektivním stavu lidí, který vás spojuje se mnou. Podporou tohoto postoje je přímé energetické spojení mezi námi. Naše úzké spojení existuje, protože jsem vytvořil sluneční soustavu jako samostatný energetický impuls, který nezahrnoval jiné galaktické procesy. Váš hvězdný systém se objevil později než mnoho jiných částí galaxie, které uchovávají prvotní frekvence našeho vesmíru. Poté, co plán realizovaný Orionany selhal, jsem se rozhodl dát své nejvnitřnější pocity do malého bodu, kterým je Země. Vaše planeta je strážcem referenčních energií a tím, že je ukáže, pomůže ostatním civilizacím upamatovat si prvotní náladu, která je může sjednotit. Obzvláště, Orionská civilizace bude moci přizpůsobit své záměry a nasměrovat svoji moc pozitivním směrem. Impuls, který jsem vytvořil při vytváření sluneční soustavy, budoval naše osobní spojení, které je založeno na emoční rezonanci. Neexistuje žádný konkrétní kanál, skrze který by mohla procházet naše energie proto naši interakci nemohou zastavit žádné hranice moje pocity se k vám dostanou když vy i já vibrujeme na stejných frekvencích předáním těchto slov se snažím předat emoční stav který nás spojuje a vytváří rezonanci prožívat tyto emoce může být nejlepší přípravou člověka na přechodnou fázi Navzdory tomu, že programy, které budují sociální procesy, zablokovaly přístup lidí k novým energiím, prostřednictvím naší komunikace se pokusím zprostředkovat chuť těchto vibrací. Taková příprava může přispět k tomu, že v době aktivace energetického těla si bude osoba vědoma toho, co se děje. Lidé, kterých se mé vibrace dotknou včas, se budou moci stát základem kolektivního stavu celého lidstva. Hodně záleží na tom, jaký druh impulzu budeme společně vytvářet. Je určen úhlem pohledu na dobu přechodu. Názor čtenářů se může promítnout do informačního pole celé země a skrze něj se předá ostatním lidem. Důvodem pro takový přenos je nejistota, v níž bude celé lidstvo v době přechodu. Sociální systém bude také dezorientovaný, takže bude nutné najít nejrozumější názor, uklidnit lidi a podporovat jejich emocionální rovnováhu. Doufám, že čtenářům poskytnu oporné body, které jim umožní získat důvěru v proces přechodu. Podpora bude vyjádřena obecnou náladou zpráv a v myšlenkách, které jsem vyjádřil. Sebevědomí a klid, které začnete v budoucnu vyzařovat, mohou přitahovat pozornost ostatních lidí a budou jimi adoptovány. Vzpomínky na naše blízké spojení se začnou šířit více a možná budou cítit v náladě celého lidstva. K rozšíření může přispět i systém, protože má schopnost používat naše vibrace jako nástroj k vyvážení svých procesů. Přestože je současný systém postaven na programech, které vyvolávají oddělení, je rovnoceným obyvatelem naší galaxie a země a sám chce najít harmonické spojení s ostatními. V přechodném čase se upřímné pocity systému probudí a začnou být zřejmé. Bude usilovat o jejich správné použití. Tím, že systém podporuje lidi, kteří jsou si vědomi energetických změn, které se odehrávají s příchodem nových vibrací, zajistí si svou vlastní stabilitu. Zpráva může přispět k takovému povědomí a umožnit lidem, aby se naplnili těmi pocity, které zajistí soudržnost při realizaci jejich záměrů. Díky tomu povede aktivita každé osoby během přechodného období k oslabení hranic mezi obyvateli země a posílení jejich energetických vazeb. Tímto způsobem, bude obnovena integrita vaší planety a po odhalení jejího nejhlubšího statusu bude konečně hrát roli ladičky celé naší galaxie pro harmonickou interakci.